Dinko, vidíš, že to půjde. Moc šikovná. No Andy, a neboj, dobrý. Brzdí se, že máš na pravý gumu, takže nazvedneš ji jako na patu. Vezmu. Tak pojď a ještě vyfotím, jak Radička bude s kopcem. No jeď, Radičko. Nemusíš, máš pravou tu gumu brzdící. Doleva jeď, musíš jet doleva, Radičko, ne na ty kostky. Normálně po silnici. Ale prosím tě. Tak pojď, Aninko, dobrý. Ale Andy, dobrý, dobrý. Počkej, já vypnu foťák. Tak.